Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Tak jsem si tak v rychlosti prolítl patch notes, nebo changelog toho nového, co to je, 1.2 patche. Asimov, myslím, že se jmenovalo. A teda jsou tam zajímavé věci. Jednak je toho strašný kotel, jednak je toho strašně moc. A jednak je to docela zajímavý. Několik věcí už jsme narazili, nebo s nimi jsme se už setkali v předchozích dílech, v předchozím díle, kdy nejvíce asi změn doznala diplomacie. Víte, co je strašně zajímavý? Že já jsem teďka se všema v mínusu. Proč jsem se všema v mínusu? Border friction. Wow. Shit, takže my jsme s nima ve společné válce proti Obadinům a Huskům, ale díky tomu, že máme ty sektory a ty systémy blízko jejich hranice, tak se nám snížily vztahy. Ty kráso, tak to je... ty bláho, to je špatné. Hele, my máme lepší vztahy s Huskama. S Huskama a skoro téměř s Obadinama. Počkej, jo, oni jsou allied. Trošku máte tyhle ty značky. No, takže diplomacie dozdala hodně změn, zvlášť v těch možnostech různých paktů a federací a aliancí a takovéhle věcí. Tam člověk může dělat zajímavé věci, případně různě hlasovat o jednotlivých členech těchto z těch aliancí a federací. To je strašně skvělá věc, ovšem myslím si, že největší asi... Jakoby uplatnění získá třeba v multiplayeru. Takhle v tom singlu nevím úplně, jestli to je nějak úžasný. Dále, co se změnilo a co je, myslím, že docela zajímavý, teda kromě jako, tak, tam je taky spousta drobných změn, jakože dostřel všech zbraní se zdvojnásobil a nějak tam modifikovali damage různých zbraní a takyhle ty blbosti, tak to je taky spíš, to jsou spíš detaily. Změnilo se třeba ty Frontier Outposty, že čím dál máte Frontier Outpost od svého nejbližšího sektoru nebo systému, tak tím víc vám to bude žrát influence. Ale co se hlavně změnilo, tak je tohle z toho, kdy my jsme dřív měli vlastně možnost ovládat jenom 5 planet. Jakmile jsme jich měli 5 a chtěli jsme udělat další, museli jsme vytvořit takovýhle sektor, který se víceméně sám spravoval a udělal vám v tom bordel úžasný. Takže to byl dřívější, nebo proto to víceméně funguje takhle stále, až na to, že tohle už nejsou planety, ale systémy. To znamená, že pokud já mám víc obyvatelných planet v jednom systému, tak se to nezapočítá, pokud je všechny kolonizuju. Jo? To znamená, mám jeden systém, druhý systém, třetí systém, čtvrtý systém, řekněme třeba pátý systém, ale pokud tady kolonizuju třeba, tady budou kolonizovatelné 3 planety a já všechny kolonizuju, nebude se to počítat do tohohle. Tam se počítají jenom systémy. Což je docela fajn. To si myslím, že je dobrý. Určitě bych možná ocenil i možnost klidně jako vypnout ten sektor, nebo nějak to zrušit, nebo nepoužívat ho, mít neomezeně těch. Ono se to dá modifikovat pak, myslím, že ještě nějakýma technologiema, ale k tomu se asi ne každý vždycky dostane. Tak, já jsem se právě koukal, jestli tady náhodou nemám ještě nějaký planety někde v těch svých už obydlených systémech a zřejmě asi ne, teda jo, tady mám jednu tuhle, tu Tifim, takový, nic moc. Takže to, tady se to staví, jídle je tam dost, že jo, určitě, no jídle, to ježišmarja Habakuk. A no tohle to nám tady dělá frikci na těch na hranicích. Tady je problém, že my tady nic nemáme, my tady nemůžeme nějakým způsobem začít budovat spojení. Můžeme hledat tady na Brakmě, Brakma 4. Nevím, jak to spojím, tohle se bojím, protože tady vlastně nic nemáme. Tady, kdyby Huskové přijeli, tak nás sejmou. No, my jsme teďka, já jsem se ještě chtěl podívat, než začneme na naše tady základní, naše planety, které ještě ovládáme, které ještě nejsou součástí sektoru. A
Kolik máme prašulí? Prašulí máme docela dost, ale překvapivě. Docházejí nám energy kredity z těch našich přes 2000, co jsme měli našetřeno, už jenom 1300. Špatné. Špatné, tohle to odblokujeme. A na Omikronu migrujou z nějakého důvodu. No už tady stejně není moc místa, co? Tak to taky odblokujeme. Tyhle ty jediný, který mají nějaký bodíky, tak nemůžeme odblokovat. To je bomba. Ach jo. Tak, co na domovský planetě? Na domovský planetě už se asi nic moc dělat nebude, tam už je to plný. Stavíme destroyery, upgradeujeme spaceport, na Dexalonu nic nestavíme, že bychom si postavili něco, jasně, postavíme si destroyera, Omikron, můžeme postavit korvetu, třeba ať máme nějakou loď, tady nic stavit nebudeme, to je moc daleko, možná bychom mohli na Zarymu postavit něco, taky destroyera postavíme. Tady furt nechápu jednu věc, proč ten Gellard je, jakože není v sektoru, přitom je v sektoru, protože když na něj kliknu, tak nemůžu dělat, nemůžu hejbat s populací, nemůžu třeba stavět tady farmu, nic. To znamená, že to je v sektoru, ale barevně to v sektoru není, takže je to rozbitý, takže paradox, spravte to. Tak, naše hlavní flotila vedená admirálem Tronem, který je z nějakého důvodu, proč těhle ti dva jsou avail? Jo, jeden byl vlastně available, ale my jsme ho, jasně. Ludremek se přidáme na tohle. To má co? Morálka, damage, jasně. Ty máš co? Ty máš nic, evasion, FTL, damage. Hele, počkej, Trone, myslím, že... Admirál Klandrax se hlásí do služby, protože jeho... Wait, what? Jo, on tam bude muset dojet teprve. Jeho bonusy jsou trošku lepší. Fire rate je lepší než minus 25% damage, když vstupujeme do FTL. Tak. Tady se to staví, ne? Staví. Proč se to tady nestaví? Staví. Už se to postavilo. Staví. No proto. On to tam postavil akorát. Debris analyze. Kde jsme analyzovali debris? To je hostile, ale tam byla ta flotila jejich. Tam to jenom projeli. Tady mají nějakou science ship. To mě nezajímá. Já hledám tu jejich hlavní flotilu, protože ta se pohybovala na systémech Liram, Zovod, Odaka a Zoldior. Přičemž na... Zoldior, Odace a Zovod jsme byli, takže cestujeme na Liram. Jdeme po stopách obadínské flotily. Uvidíme, zdali na něco narazíme. Construction ship akorát. Pojďme se podívat na Gauzor. Když tak to vezmeme zpátky na Zoldior a začneme ničit, ne, vezmeme to na Odaku, rovnou na hlavní planetu a bude. Nebudeme se s tím párat. Počkej, jo, já jsem byl... Aha, spaceport. Zničíme jim spaceport. Co? Jo, pojďme jim zničit spaceport. Co to je? To je korveta. Okej. Okay. Počkej, proč jste označený? Šup, útočte, jdeme. Debris analyzed. Já analyzuju samý debris, akorát nevím, kde ho analyzuju. Teď jsem možná na to mohl kliknout, co? Kde jsem ho analyzoval, ale tak to je hold. Construction complete. Tady mají huskové loď. System survey complete. Jaký zabitý tyhle systémy tady. To je inactive buildings, jo, protože se přestěhovali, joudové. Jo, jenže já tady nemám nikoho, koho bych tam hodil, no. Wait, what the... Oh! Jo, to bylo odblokování. Jsem myslel, že tam zmizela populace.
Běžte se mnou. Tady se bojuje. A je to zapauzovaný. Jak se vyhýbají už těm našim systémům se základnama. sejdeme se na Romziru, co? Co to je tohle z toho? Oh, to je... Počkej, to jsou destroyery? OK. Myslím, že psali, že zlepšili i tohle spojování těch flotil, tak uvidíme. Hele, Frontier Outpost, ten bys... No, zase se bude bojovat takhle vzdáleně, to je hrozný. Že ta moje... Ty moje zbraně vůbec na to nedosáhnou. Jo. To ono to ignoruje štíty, nebo co? Ne. Jo, ignoruje to štíty. Čekej. Hull points 169. Tady se nepíšou ale štíty v tomhle přehledu. To je úžasný. Ne, štíty to zasahuje. Tady to ale... Mně přijde, že některé zásahy jdou skrz štíty a některé... Ne. No, nevadí. Construction ship jim zdrhá. Tyhle ty lodě z nějakého důvodu jsou o dost rychlejší. To jsou všechno korvety? Já to jsou všechno korvety, aha, jasně. A tohle je větší korveta, to je Klandrax, jasně, to je vůdcova, už to chápu. Co vůbec dělá náš všemocný Grand Marshal Namas? Kolik máme Grand Marshale? 77 let? Tak, přišli jsme teda o nějaký lodě. No a teďka tak už v rychlosti z... Ach jo, to je absurdní. To je absurdní. Hele, jedem na Odaku. Můžu se? Nemůžu sem, tyjo. Já nemůžu sem. Ne, počkej, tak jedem sem. Jedem jim zničit ten Frontier Outpost. Šajt. Tu flotilu tam prostě nikde nemají. Co tady máme? Jo? To jsou ty naši. Dobře, co je to? To je na Omikronu? Ne, to je na Kirillu. Tohle je na Omikronu. Korveta, taky na Kirill. A vyjďte sem, pánové, taky na Kirill. Budeme stavit jako takhle dvě nezávislé na sobě flotily. Jednu na Kirillu, jednu na Romziru. Ne, to prostě ta furt. Jak jsme na tom s naším výzkumem? Co zkoumáme? Zkoumáme, Darylian zkoumá administraci. Což nám přidá influence, co je fajn, novou budovu hlavní a funkce. Tohle z toho potřebujeme, jasně, 2 roky, to je bomba. To bude trvat ještě... Ach jo, ta věda je tady špatná. A oni měli přidat... Hele, co ty frakce? Ha, frakce už zmizely, jakmile jsme zrušili otroctví a tohle, tak výborně, s tím jsme si poradili úplně na jedničku. Tady by mělo být válečná filozofie. Války bez omezení, osvobozující války, obrané války, no tak války bez omezení, no. Tak to přidali, to taky novinka. Možnosti u těch otroků taky přidali. Co tady se děje? Husko flotila. Pičky. Oni útočí na Iknurval útoče huskové. A už zase zdrhají. 2,2. My pojedeme na Odaku. Tam to trošku zmasakrujeme.
Ale hele, kam letěj? Na Zoldiore. Buď to na Zoldiore nebo na Birzun. Kdo vylevloval? Trokaxek? Mhm. Hele, tady máme naši flotilu 682. Sem, pánové, spojte se. Podíváme kam nás je na Zoldiore. My jsme tady teprv. Zničte jim tenhle Frontier Outpost. Jsem si tam možná měl nechat tu spíš jenom na tyhle ty bojovky, protože oni tam toho moc nemají, ani těch obranejch. Tak možná vzít nějakou takovouhle menší flotilu a jezdit s ní a s tou hlavní pak tady nahánět tu velkou nějakou flotilu. Uvidíme. Díky tady tomu, že tam máme vedle ten Frontier Outpost, tak vidíme do toho systému, co se tady děje. Oni asi přiletějí a zase odletějí hnedka. Co pak se děje? Narazili jsme na Esiagonskou civilizaci. Ta je primitivní civilizace, středověk, jasně, dobře. Můžeme tam pak postavit Observation Outpost. Teďka máme ale důležitější věci na práci. Ale tady to je construction. Construction, která neconstruction. Jo, už konečně, dobrý. Flotila husků míří. Už jsme ji ztratili z dohledu našich senzorů. Pojedou na Sulán. Když to oni měli, oni musí jít asi v tomhle, když máte chip design. Tady je warp drive. Oni musí mít upgradeovaný warp drive asi. Protože dokážou... Mají warp pohon. Jo, vždycky když... No, mají warp pohon, ne? Musí mít warp pohon, protože jezdí stejně jako my a mají taky nějaký ten cooldown v podstatě, když dorazí, tak pár dní prostě nic nemůžou dělat a pak jedou zase dál. Ovšem oni jedou na daleko větší vzdálenosti, oni dokážou jet odsaď až sem, což mi ne. Takže to znamená, že oni možná budou mít warp drive verzi 2, který má asi nějaký lepší vlastnosti, když tady vůbec žádný vlastnosti k tomu nejsou. Oni by to chtěli taky už vylepšit nějaký zbraně, no, my nic nemáme teďka. Jo, hele, zrychlíme to, protože tohle je neúnosný. Výborně, Darlian. Takže buď můžeme tohle odblokovat další tyhle políčka na planetách, nebo zvýšit kapacitu flotily, to nepotřebujeme si myslím, zatím máme rezervy. A nebo The Living State, což přidává Empire Leader Capacity 2, takže budeme mít moc dva další vůdce, k čemu bychom je použili. No, mohli bychom nabrat guvernéry, i když na to nemáme moc influence, teda 50 za jednoho, pak... Leader pool size, to znamená, že máme jako o jednoho navíc z vůdců, ze kterých můžeme vybírat, že jo, teďka můžeme vybírat snad ze 3, takže bychom měli být schopni vybírat ze 4. A budeme mít Edict Social Welfare program. 0,85 influence z každý měsíc, happiness zvedá na 15, ale energy kredity minus 20. A minus, jo, jasně, no, tak to je v podstatě... to je takový program levičáků, no. Bude už všichni teda happy, ale stát půjde do hajzlu, ekonomika, takže jo. To víš, jo. Asi odemkneme, a co tady máme z těch rare? Regenerative health issue. To je dobrý v tom smyslu, že člověk nemusí letět zpátky na to, na
na Spaceport a opravovat. Otázka, je to jako opravdu tak dobrý? Co je to Olensto? A to je strašně, to bude dlouho trvat, než to vynaleznu. To je zbraň nějaká. 50% armor penetration, 100% shield penetration. Wow. Ameba. Jo, to je jako, to je... Počkej. To je loď? Ne? To není modul, to je loď? Oh, to je zajímavé. Ne, dáme tam... já nevím. Já tady nikdy nevím. Tohle je sice fajn, ale k čemu zase... Dariliane, ale musíš to rychle vyzkoumat. Tak, mě zajímá tohle z toho. To chci vidět, jak to vypadá. Hele, pánové, běžte ničit tyhle ty důlní ty. Ať to tam nezavazí. Dobře. Tady už se nám to spojilo hezky. Hostile fleet engaged. To je ale jenom ten důl. Budeš to říkat 100krát, nebo... Knurval, Leviatani, Crystalline Entity, tady nic není, dobře. Já musím udělat něco s tím pitomým tím. S tím pitomým, s těma energy kreditama. Dexalonu. Šup, Dexalon, můžeme zvednout. Kolik máš jídla, Dexalone? Dexalon má spousta jídla. Promiň, to se mi nechce, ale. Tady to vyčistíme. Tady nic nemůžeme. Tyhle se stěhujou taky. Proč se stěhujou z toho? Oh, oni nejsou vůbec asi šťastní, co? 50% happiness jenom. Shit. Co tam můžu postavit, aby byli happy? Co tam můžeme postavit, aby byli tady místní happy? Monument to Purity můžeme postavit. Postavíme Monument to Purity. Zkoušíme takhle. Pak tam někoho přesuneme. A uvidíme. Protože to mě docela... kazí plány. Tohle taky změnili, že je šedivý, jakože to ještě asi nemůžu upgradenout. 50% happiness. Oni to happiness taky změnili. Oni tam psali, že nad 50% happiness má člověk bonusy, pod 50% má jakoby penalty nějaký, nebo prostě že mu to ubírá nějaký hodnoty na té planetě. Ovšem, jako mám stejný bonus, když mám 55%, jako když mám 80%, nebo se to úměrně zvedá, ten bonus. V přímý úměře k tomu, k té spokojenosti těch lidí. Už tam nepsali. Docela dobrý vědět, no. Energy kredity, energy, tady nic není. Zničte to už, ať můžeme jet na planetu, vybombardovat planetu a jsme v klidu. Jo. What the frak? Senjinovi separatisti? To jsou separatisti ze sektoru. To je bomba. To je další skvělá vlastnost sektoru. Vzniknou vám separatisti a usilujou o svou samostatnost. Takže tu máme další... Tady to máme. Bomba. Máme, oni požadují nezávislost Sejidova sektoru. Hrozí stávkama, rebelí, nějakýma nepokojema. Podporu. Co my můžeme? Můžeme jim dát teda nezávislost. Můžeme potlačit média, což stojí 400 energy kreditů, který si nemůžeme dovolit dát. 50 influence, který si nemůžeme dovolit dát. A podplatit
vůdce, což si už vůbec nemůžeme dovolit dát. Takže uvidíme. Dobrý, no, tak my jsme jim zrušili otroctví. My jsme jim zrušili v Senžinově sektoru otroctví, což se samozřejmě tomu hornímu 1% nelíbí. Protože přišli o ty svý otroky a všechny tyhle ty věci, co měli rádi. Nemůžu tam prostě zajít ještě. A takže se začínají bouřit, no, v Senžinově sektoru. To je krásný. Oh. Na Hajdům jsou. A oni pojedou dál, pojedeme sem. A je odchytím, hele, normálně, a je odchytím, už mě tam štvou úzkové. Tady jim dojíždí další flotila. Aha, oni jedou zpátky zase. A někdo zemřel, Grand Marshal Lamas zemřel. No ty bláho, budou volby ještě ke všemu. Počkej, ale kolik je vůbec tomu? Ostrus zemřel vlastně už. Ostrus už je kaput. Namas zemřel teďka 78 let, no to je katastrofa. Volby. Takže můžeme vybírat z následujících našich admirálů a generálů. Jednoho, koho nebudeme moci. Budeme muset vybrat někoho. Koksurem je generál, pokud se nepletu, takže samozřejmě má bonus k morálce a k tomu, že to nestojí tolik. To je jasné. Stavba kolonistických lodí a vývoj kolonie, nebo stavba kolonie... Nemáme co kolonizovat, to je ten problém. Spaceport, to je fajn. Když jako kolik budeme stavit spaceportu, už je máme snad všude postavený. Minerály plus 10% je fajn. Constructor build cost, jo, to je ta loď, jo, constructor. Mining station build cost, minus zase 5%. Science ship build cost, minus zase 5%. A research speed, počkej, což je anomaly, aha, anomaly, research speed. Destroyer build cost. Oh, destroyer build cost. To není vůbec špatný. Je tak Klandrax. Je admirál, ne? Nebo co je Klandrax? Oh, Ludremexe. No, bude to jedno, protože já nemám... já tady stejně strávím 5 minut, ale... ta volba je víceméně náhodná. Já můžu někoho zvolit, ale stojí to 200 influence, jo? Ale... Jo, já můžu vlastně... Nemůžu. Já myslím, že můžu podpořit někoho. Počkej. Já myslím, že můžu někoho jako vyloženě zvolit tady tímhle pomocí, že jo, influence. To jako zakamuflovat a někoho zvolit přímo rovnou, koho chci já. A nebo že můžu někoho podpořit, kdo bude mít větší šanci vyhrát. Což jsem myslel, že jako takhle nějak označit, ale Epstein je jakoby neúčastnit se toho a nazdar. Hele, Ludremex by byl fajn, protože minus 20% na Destroyery je teda docela slušná sleva asi pak ve výsledku. No. Kokserem. Aha, tak to byla asi ta nejhorší možná volba. Rivalové, Huskové jsou rivalové z Holy Uindar, což nám docela nahrává teďka v tomhle případě, protože Holy Uindar jsou tady a Huskové jsou tak menším sendviči v tlačence. Hele, Husko flotila dorazila sem zase. Útočí tady na někoho? Nebo tady prostě jen tak lítají sem, tam. Počkej, kam letěj? Tak schválně, kam letěj? Letěj někam? Ne, útočí na Ir...
Já tam ale nedojedu včas prostě. Pojďme postupně. Pojďme na Birzun. Tady máme stejně naši flotilu. Fire rate je lepší. A oni jsou zase pryč. Kam odjeli? Tohle nahánění flotil začíná být trošku otravný. Stihnem to? Jo, zvládnem to. Hnedka zničíme hlavní planetu. Ta je samozřejmě nejdůležitější v celém systému. I když třeba u nás je to tady na Romziru, ten Dexalon. Jo, tady jsem chtěl takhle... Ne, počkej, zůstaň tady. Tady zatím postavíme Betarian. Jakože mám 0 volných z 2. Jo, dobře, chápu. A powerplant tady postavíme. Tak. Hele, mohli bychom někomu dát minerály, protože těch máme teďka šílený množství a koupit si za to energy kredity, to by snad mohlo jít, ne? Minule to nešlo naopak. Zkusíme to od někoho, s kým se nebudeme muset setkávat teďka dlouho. Koho máme nejdál? A kdo měl docela... Hele, kvesiboři, myslím, že nás strašně lákali do nějaký války nebo do něčeho. Třeba bychom si je mohli ještě trošku... Hele, máme s nimi docela slušný vztahy. Budou určitě chtít minerály, protože jsou ve válce, že jo? Jo, jasně. S šaptakama. Trade deal. Hele, my vám dáme minerály. No, my vám dáme víc minerálů. Co? Oni nechtějí minerály. A zkusíme to 500 za 500, když to bude nula, uvidíme, jestli to přijmou. Co? OK. Já myslím, že to je jako docela férová nabídka, ale když jako nechcete. Hele, tak co s Holy Uindar? Počkej, jaký máme vztah s Holy Uindar? 20, taky docela slušný. Offer trade deal. Ještě je poslední věc, kterou dneska uděláme. Zkusíme. Tyjo, tak teďka nechtějí vůbec tohle. Ty nechtějí ani 400. What the hell? Jsem zvědavej. Co se neděje? Přemýšleli o tom dlouho? Ne. Tak ještě, hele, to musíme nějak vymyslet, s kým mám ještě dobrý, Brugan Republic, kde je Brugan, nevím, to je jedno, máme s nima lepší vztahy, tak, nazdar, ježiš, vy jste hnusný. Hele, ty docela chtěj, pánové, eu. Kašlem na to, dáme jim, oni nechtějí ani... To fakt dělá rozdíl jenom po stovkách. To nemá žádný rozdíl. To fakt dělá rozdíl, ta hra dělá po 80. A když to... Hele, počkej, když to... Cože? To si země dělá, ta hra srandu, ne? Já těm poměrům tady nějak moc nerozumím. No, nevadí, zkusíme to. To bylo hodně zajímavý teda. A nechtěj. Aha. What the hell, teď bylo jedna v plusu. Ach jo. Nic.
Zautočte na Obadin planetu. Jakmile tam zničíme opevnění, bude následovat pozemní vojsko generála, jak se jmenuje, generála Ludremexe, kterýho si zatím nikdo nechtěl pojmenovat, takže máte smůlu. A to bude pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.